Pičák, oddíl Poutníci. Právě se nacházím do obyčejné klubovně a hlásím, že my jsme to prostě stihli. A dodržíme to, co jste slíbili, proběhne akce Mikrofony do Prdubu. A já jsem teda byla úplně přemluvám Brňáka, že jsem třeba do toho Černocha, protože to jsou tak krásný děti. Neobyčejná klubovna právě slaví nulté narozeniny. Prostě tady přistává flaška dětského šampusu. Už nemohu slavit, protože jsme to dali dokupy. Vidíte ty vlhké stěny, tak to není kvůli tomu, že se úplně zadechalo, tak ale musíme ještě nevyschnout. Včera jsme tady ve 12 hodin končili a my jsme tady mohli dneska být. A takhle to probíhalo poslední x. Neobyčejná klubovna není jenom projekt náš, ale je to i váš projekt. I díky tomu, že jste tady, že pomáháte, že sdílíte, přispěli jste na provoz a tak. Děkujeme si navzájem. Takže to je já bych ještě, než to rozbalíš, chtěla říct, že já jsem teda nepracovala. A strašně se mi líbilo, jak věc, která se mi zpočátku zdála jako úplně neuvěřitelná, když kluci přišli a řekli, to jsou obrovský prostory a my tam potřebujeme rekonstruovat stavební práce. Jsem říkala, to není možný. A opravdu jsme tam před váma, před všema tady, protože vy jste v mých očích ukázali, že i nemožný věci, když je to tady parta, velká parta, která se snaží dohromady, takže všechno je. Tak jsem se tady ne.
Budeme tady mít, až to tady jako celý větřem a dáme sem nábytek, který máme zatím ve skladech, tak budeme mít knihovnou, ze který jako bude poučovat různý publikace, včetně teda týhle mzí. To jsou základy.